Nedělá si legraci. Výjimečné to rozhodně je. Je to ta nejvyšší stavba v celé Jižní Americe. Rosa se pokusila na tuto věž vylézt už dvakrát, ale nikdy se nedostala až nahoru. Poprvé se přihnala bouřka z blesky, tak jsem slezla zase dolů. Po druhé mě začaly strašně bolet nohy. Tentokrát to zvládnu, už se těším. Takhle stoupat k výšinám je určitě super, ale kromě ní tu stoupá ještě něco dalšího. Kdybyste mohli nahlédnout dovnitř stromu, viděli byste, jak vytahují z půdy lesa vodu. Když se tato voda dostane až nahoru, působením slunce a větru se promění obrovskou řeku. Řeku, která letí vzduchem. Díky této věži se teď dá změřit, jak velká ta řeka ve skutečnosti je. Kdyby to byla normální řeka, byla by největší na celé naší planetě. Byla by dokonce větší než Amazonka pod ní. Tato řeka mraků plyne přes Jižní Ameriku a zakrývá všechno pod sebou. A pak narazí na neprostupnou zeď. Skoro 8900 kilometrů dlouhou a až 6,5 kilometrů vysokou. Na Andy. Mraky se promění v kapky deště, které stečou po svazích hor zpátky do amazonské nížiny. Cestou rozrušuje voda skály a mění je v usazeniny. A nakonec voda odnese všechny tyto živiny do oceánu, kde je čeká úplně jiný svět.